Hezký den, Spartani, vítejte u dalšího vydání našeho nepravidelného pořadu Zeptejte se. Opět jste mohli posílat své otázky na sportovního ředitele Tomáše Rosického, kterého vítám tady u nás. Tome, vítej. Ahoj. Těch otázek přišlo přes 100, respektive vašich e-mailů, ve kterých často bylo i víc než jedna otázka, takže jsme museli vybrat, ale doufám, že na většinu otázek dojde. Začneme rovnou z Ostra. Ondra se Tome ptá, proč se neprosadil nikdo z hráčů, z bývalých hráčů Jablonce, kteří dorazili do Sparty, to znamená Trávník, Liška, Hanousek. Kde vidíš příčiny? Začal jsi z Ostra a rychle. tak samozřejmě, co se týká těchto třech hráčů, čili jak všichni víme, víte, tak všichni tři nás opustili na hostování z obcí. Těch faktorů je tam mnoho, ten vlastně jeden z těch prvních je, musíme vidět, do jakého nastavení vlastně ty kluci přicházeli. Vlastně já, když jsem přicházel, tak vlastně oni přicházeli, dá se říct, ty první várce, řekněme, ty obměny kádru, kdy ten náš první strategický krok byl ten, že jsme museli vlastně přeměnit celý prostředí, kulturu kabiny a celou kabinu jako takovou, protože jsme měli vlastně po tom předchozím nastavení řekněme nefungující vnitřní tým, čili to byl jeden z prvních kroků všechno přetvořit a vlastně ty kluky jsme brali nejenom proto, že jsou to dobrý fotbalisti, a i když v úvozovkách tady se víc neprosadili, řekněme, tak to dobrý fotbalisti jsou, ale vlastně přicházeli, jsme hodně dávali na začátku na tu charakterovou stránku, aby přišli kluci, kteří jsou poctiví. Já myslím, že to Spartě dlouho chybělo, že se dlouho koukalo, kdo je třeba technicky vybavený a tak dále, ale na tu poctivost a charakterovou stránku těch hráčů jsme měli málo. A tyhle kluci do toho perfektně zapadli a pomohli nám to prostředí přetvořit, že v uvozovkách já jsem nemusel každý trénink řešit s trenérem, ať už to byl kdokoliv, který za mnou chodil, proč že ten trénuje špatně a tak dále. Čili pro to přetvoření celého toho týmu oni se hráli velmi dobrou roli. Já jim samozřejmě přeju všechno nejlepší. A stejně tak dá se říct, ten vývoj toho týmu celého, jako takový, jak ten tým vlastně za ty dva roky se vyvinul a dělá kroky dopředu, tak vlastně dá se říct, že ty kluky přerostl. Protože když máme Davida Lišku, který odehrál třeba dobrý půl rok pod trenérem Mílkem a ukázal ve Spartě, že může hrát, tak ho přerostl David Hansko. Čili ten vývoj týmu každého toho hráče přerostl, když máme Trávu, tak toho přerostl Láďa Krejčí, Suk, vlastně v tom plánování všichni byli před ním, Adam Karabec. Takže ten vývoj toho týmu, jak se neustále rozvíjí, tak prostě ty kluky přerostl. U tématu budování kádru ještě zůstaneme. Michal Letavka se ptá, jak to vlastně funguje, když se vybírají posily do Sparty, jestli s těmi jmény přichází trenér Pavel Vrba, nebo jestli vy mu dáváte vybrat z několika variant, jak tohle v praxi přesně funguje. Tak ten proces je dlouhodobějšího rázu a týká se vlastně identifikace a plánování toho týmu, dá se říct, na ten další ročník, čili s trenérem Vrbou, když mu teď aktuální situaci, tak vlastně on když přicházel, tak jsme si jednoznačně řekli, že si dáme čas na to, aby ty jednotlivý hráče poznal. Čili po určitý době jsme si spolu sedli, probrali jsme jednotlivý hráče, co jak samozřejmě je zásadní, jak všechno vidí on, protože on s těmi hráči pracuje denodenně. A následně si identifikujeme, teda, kde trenér chce být silnější, kde je spokojený, kde není a tak dále. Čili je to o identifikaci nejdřív pozic jako takových a následně samozřejmě se jde do jednotlivých jmen a hráčů. Čili když to vemu, dá se říct, na tenhle ten ročník, když jsme dělali třeba Kaspra Hojera, tak vlastně ten proces byl s tím, že jsme se začali bavit o levým bekovi, s tím, že vlastně oba dva jsme neviděli jako jasnou posilu pro nás hráče z České ligy, čili první krok byl, že budeme muset zřejmě v uvozovkách do zahraničí. Začali jsme se bavit o konkrétních jménech s tím, že vlastně my jsme přinesli za naší stranu 4 jména pro trenéra v tom, kde hraje samozřejmě strašnou důležitost, ta typologie hráčská. Trenér měl jeden svůj typ jednoho hráče, se kterým už pracoval v historii, který podle i mýho názoru by nám pomohl, čili měli jsme úzký okruh hráčů, který jsme řešili. Potom trenér vlastně jednoho od nás nebo z toho našeho ranku vyškrtl, protože se mu nesplňoval ty ofenzivní schopnosti, co trenér chce na tu jednotlivou pozici, nebo co my chceme i jako klub, čili takhle jsme, dá se říct, dospěli do toho úzkého kruhu těch hráčů a takhle zhruba probíhá ta identifikace hráčská, poziční a tak dále. Prakticky za týden nám začíná ostrá sezóna před kolem Ligy mistrů proti Rapidu, ale zároveň pořád běží přestupové období, takže logicky Ladislav Griga se ptá, jestli ještě přijde nějaká posila. Tak kádr nemůžu říct, že je uzavřený, to určitě ne v této fázi sezóny.
my vlastně v této fázi, co jsme, tak jsme si splnili ty priority, co jsme s trenérem měli, což bylo prodloužení Adama Hloška a příchod těch třech kluků, který přišli, že Hanskoho, Jar, Pešek. Čili to byl pro nás ten nejzásadnější krok, řekněme. Nemůžu říct, že kádr je uzavřený, momentálně nejsme blízko žádnému příchodu. Samozřejmě si monitorujeme ten náš úzký kruh hráčů, který si myslíme, že by nás mohli vylepšit, ale momentálně do sezóny půjdeme v tomto složení. Jestli se můžu ptát na nějaký konkrétní jména, o kterých se spekulovalo, tak Vojtěch Černý se ptá na Martina Kostelníka, pravýho obránce z Liberce. Tak my momentálně nejsme s Libercem v kontaktu nebo v jednání, co se týká Martina Kostelníka. Petr se ptá na další dvě jména, a to je Patrik Hrošovský a Michal Sadílek, jestli tyhle dva hráči někdy byli v zájmu Sparty. Tak Petr má dobrý vkus, to je dobrá otázka. Patrika Hrošovského musím říct, že jsme řešili v minulém přestupovém období, v minulé sezóně spíš, no, v tuhle dobu vlastně v létě, kdy, jak víte, přišel David Pavelka, ale samozřejmě jsme chtěli mít širší počet hráčů, který by nám splňovali to, co jsme chtěli. Patrik byl jeden z nich, vlastně v tu dobu on nehrál v Genku v základní sestavě, takže ten transfer byl v úvozovkách hratelné, ale samozřejmě já jsem byl v kontaktu s Genkem. Ale ty finanční požadavky, vlastně, které klub měl, tak pro nás byly prostě příliš vysoký a nezapadají do toho našeho rámce, co my jsme schopni splnit. Čili Patrika jsme řešili, ale no, vlastně tím, dá se říct, to skončilo, když přišel Pavlas, který pro nás byl prioritou toho, na tu pozici toho přestupového období, a nakonec to dopadlo s Pavlasem dobře. A Sadílek? Jak jsem říkal, pan Petr má dobrý vkus. Štěpán se ptá na otázku útočníků, ne na konkrétní jméno, ale na to, jak si představuješ ideálního útočníka pro Spartu. Tak ideální útočník pro Spartu by měl být rychlej, silnej, měl by umět hrát zádama k bráně, byl do kombinace, měl být za obranu a měl by být gólovej. To je můj ideál útočníka pro Spartu. A existují takový? No, myslím, že existují a máme takový. David se ptá na finanční situaci, jestli nějak ovlivňuje právě naše chování na přestupovém trhu, třeba to, že po covidu je to složitější. A ty finance hrajou samozřejmě obrovskou roli, všechno je, dá se říct. Teď musím říct, třeba pro nás až tak zásadně ne, my vlastně vzhledem k tomu, že máme dobrýho silného majitele, který chce být úspěšný, tak můžeme pokračovat vlastně v tom, co jsme začali, ale jak vidíte na ostatních klubech, ať už třeba v Barceloně, tak ta covidová situace prostě ovlivnila spoustu týmů, bude ovlivňovat dál, bude ovlivňovat celý trh, protože když ten trh sleduju a jsem v kontaktu se spoustou lidma, tak většinou těch transferů se vlastně všichni koukají po hostováních a po hostováních s obcí a tak dále. Ale Barcelona je nejlepší příklad toho, jak vlastně ta pandemie dokáže vlastně ovlivnit tak obrovský klub, jakým Barcelona je. Otázka od Pípy, jestli bys mohl trošku přiblížit to jednání o trvalém přestupu Davida Hanska. Jestli tam třeba nějakou roli hrál ten zdravotní stav jeho, to, že vynechal části sezóny kvůli zranění, jestli nám to zjednodušilo, to jednání. Tak nezjednodušilo, tak jelikož vlastně Hansiho jsme za tu moji dobu, co já jsem tady, vlastně řešili po třetí už. Tentokrát pevný transfer, čili teď to bylo trošku jiný, kde už se moc nejednalo o vyjednávání, protože Hansim bylo, nebo měl by víc nabídek, čili pro nás ta situace byla jasná. My jsme věděli, že pokud Hansiho chceme udržet, tak musíme využít, nebo v uvozovkách ho dostaneme, jenom když využijeme opci, že pak zřejmě už nebudeme schopni se s Fiorentinou domluvit na tom, aby k nám šel. Čili bylo to, hrálo v tom spoustu hodně faktorů, samozřejmě ten zdravotní stav také, ale jak už jsem říkal na začátku, s trenérem pro nás Hansi byl velice důležitý tím, jak se dokázal identifikovat se Spartou za tu dobu, co tady je. S trenérem jsme se bavili o tom, že i v návaznosti na tom, když vlastně jsme neměli v té obraný dvojici leváka, tak jsme měli trošku trable, co se týká rozehrávky. Čili že leváka jsme jednoznačně chtěli v týmu mít. A samozřejmě musíte vždycky zhodnocovat všechny ty následky, nebo
jak vlastně jak všechno pokračuje. Pokud bychom Hanciho neuplatnili, museli bychom koupit, nebo museli, chtěli bychom koupit jiného hráče, čili víte, že Levo nových stoperů není zas tak moc. A čili když jsme si dali všechno dohromady a samozřejmě i s velkou pomocí majitele, protože pro nás je samozřejmě tenhle ten krok výjimečná investice. Pořád máme díky našemu majitelovi sílu udělat takhle výjimečný krok, zřídka, ale samozřejmě, jak vidíte, a nakonec jsme se rozhodli, že se ta obce tímhle způsobem využije a já jsem rád, že Hanci u nás bude působit dál, protože zase velmi důležitý pro nás bylo pro tu kostru mužstva, kterou jsme si za ty roky vybudovali, tak ji udržet co nejvíc u sebe. A Hanci tím, jak se identifikoval s tím týmem, se Spartou celkově, tak roste do lídrovské role a je pro nás důležitý. Ještě k těm financím. Martin Sládek se ptá, jestli před každým transferovým obdobím je nějaký budget, rozpočet na to, jak to, co všechno budete moct utratit v rámci toho jednoho přestupového období, anebo jestli se to pak řeší ad hoc, když se třeba vyskytne nějaká příležitost, nebo je potřeba dořešit něco takového typově právě třeba jako Hanci. Tak vyloženě zásadně nebo v základně se řeší tak, jak jsem popisoval, kdy se dělá plán s trenérem. Čili my, když si uděláme s trenérem plán, co jak vidíme, jak by mohl vypadat ten tým na příští sezónu, kde budeme potřeba posílit, co a jak eventuálně bude stát, tak já samozřejmě s tímhle plánem jdu za Františkem Čuprem, za kterým jsem já denním kontaktu, a pak za majitelem samozřejmě, a samozřejmě František je s Danem taky v denodenním kontaktu, nebo oni dva samozřejmě pravidelně. A řešíme to ve všech návaznostech, co budeme schopni udělat, jestli budeme muset někoho do toho projet, jestli se do toho vejdeme, jaký máme finance a tak dále. Čili jak jsem už zmiňoval a budu se k tomu zřejmě vracet k dámy, prostě fungujeme teď úplně v jiném nastavení, co se týká finanční. Pořád máme dobrou sílu, když cítíme velkou nutnost udělat velký transfer, ale je to výjimečně. A samozřejmě musíte koukat na financial fair play. Vlastně, víte, díky těm následkům vlastně historie, tak teď je, myslím, poslední sezona, do které vlastně ten financial fair play z toho minulého nastavení zasahuje. Čili to jsou všechno věci, které musíte nebo musíme zohledňovat. Jan Žerovnický má otázku, která ti možná bude povědomá, protože padá vždycky, když si takhle spolu povídáme. A to jsou hráči odjinud než z Evropy. Protože ty jsi mluvil o tom, že někdy v budoucnu by mohlo být zajímavé podívat se třeba do Jižní Ameriky. Tak jestli v tomhle směru už se to někam posunulo a jestli se tam třeba díváme? Tak díky pandemii se neposunulo nikam, protože mě by samozřejmě tato cesta nadále zajímala, ale samozřejmě musí být všechno hodně propracovaný, protože my nefungujeme na bázi doporučení, my fungujeme na bázi, že toho hráče musí vždycky někdo od nás vidět, ať už je to ze scoutingu nebo z mládeže. Čili mě by do budoucna zajímala cesta přes mladý hráče, aby jsme si, když teď vemu nebo navážu na Nelsona Akekeho, což je podobný příklad. Mě by zajímal model mladého hráče, kterého si můžeme připravit a projít, aby prošel celým tím naším systémem, aby věděl, jaký hodnoty ten klub zastává a tak dále, a vlastně připravit si ho jako Spartan, aby prošel 17, 19, eventuálně Bčkem. Protože pro ty hráče samozřejmě z Jižní Ameriky třeba bude složitější i adaptace a všechny tyhle věci, které vlastně k tomu patří. Čili ten projekt, jestli o tom můžu mluvit jako o projektu nebo dalším kroku toho, kam my můžeme zasáhnout, tak se neposunul někam díky pandemii, protože se nemůže cestovat a ty hráče je třeba vidět, jako to bylo třeba u Nelsona. No a když právě jsem mluvil o Nelsonovi, tak ptá se Ladislav Griga konkrétně na tohle hráče, jak se ti líbí jeho vývoj, jak zajímavý by mohl do budoucna být i pro A tým. A pak obecně na to, jak moc sleduješ výkony právě hráčů v B týmu, případně v 19. Já sleduju velice intenzivně, ať už 19 nebo Bčko, protože to je samozřejmě naše budoucnost. Já jsem to od začátku říkal, že pro mě toto hodně důležité mít v týmu Spartany. To jsou vlastně nositelé těch hodnot už od mládí a vědí, co to je hrát za Spartu. Čili já Bčko i 19 sleduju intenzivně. Jsem moc rád, že se nám podařil ten strategický krok, že budeme mít Bčko v druhé lize, protože si myslím, že to je pro ten vývoj těch kluků velice dobrý, že máme pod kontrolou, pod naší strategií, pod naším trenérem.
vlastně to spojení, že trenér A týmu si ty kluky může vzít na trénink a vlastně nemusí chodit po té druhé lize po hostování, čili to je obrovská výhoda. Co se týká Nelsona Okekeho, vlastně Nelson je produkt, dá se říct, našeho scoutingu a dobrého propojení více oddělení, protože vlastně naši skauti si vyhlídli Nelsona přímo v Africe na turnaji v Nigerii, kde vlastně on a ještě jeden jeho spoluhráč nám splňovali tu typologii na tu pozici, kterou si myslíme, že by měl Spartan budoucí mít. Následně přijel na testy. Trenérům v mládeži se líbil, čili přijel ještě jednou, ale to už přijel Nelson sám, kdy ten druhý hráč nebyl tak dobře hodnocený jako Nelson. A Nelson ukazoval, že v něm je velký potenciál. Vlastně všem trenérům mládeži se líbil, začal 17, brzo byl v 19. Jelikož byl mladý, vlastně smlouvu mohl podepsat v 18, tak se musel vracet do Nigérie. Čili byl to složitější proces, kdy on potom třeba tady trávil 3 měsíce v Česku, pak se musel vracet a tak dále. Takhle tady byl asi 3x. Pak jsme si vlastně jednoznačně vyhodnotili, že má potenciál pro A tým. Tím, jak vlastně přeskakuje kategorie, tak ukazuje, že by to takto mohlo být, ale stejně tak má před sebou ještě dlouhou cestu, protože momentálně v Bčku vypadá velice dobře, ale má ještě spoustu věcí, které se může naučit, hlavně dá se říct z taktického ranku. Je fyzický kluk, který umí hrát, ale tu taktickou stránku se musí, nechci říct, doučit, ale neustále na ní pracovat. Ale to je, myslím, něco, s čím se dá dobře pracovat do budoucna, ale jednoznačně je to kluk, který ten potenciál pro A tým má a takovýhle hráči nás budou zajímat. Čili tady ta cesta, jak už jsem zmiňoval, i směrem do Jižní Ameriky, eventuálně třeba, tak v této cestě, aby prošel už mládeží, by pro nás mohlo být zajímavý. Další zahraniční prostor je Skandinávie. Lukáš Zíka se ptá, proč se zaměřujeme právě na hráče ze Skandinávie. Dodává, že mu připadají hodně podobní jako čeští hráči, hodně fyzicky nabušení a důrazní a tak. Tak proč se díváme právě na tyhle hráče? Teď tu máme 3 Skandinávce. My se nedíváme jenom na Skandinávii. Samozřejmě nemůžu říct, že to je náhoda, protože Skandinávii intenzivně sledujeme. Ale to je jenom jeden z trhů nebo z okruhů a z lig, který sledujeme. Čili my se samozřejmě soustředíme na ty ligy a trhy, kde víme, že můžeme být úspěšní a toho hráče koupit. Čili pro nás nedává smysl koukat se do Bundesligy a Premier League, protože tam víte, že ty hráče nikdy nepřesvědčíte, aby šli k nám. Čili my se nedíváme jen na Skandinávii, je to jeden z trhů, který intenzivně sledujeme, ale těch trhů nebo lig je mnohem víc. A čím jsou ty hráči ze Skandinávie zajímaví? Jestli se to dá nějak jako generálně říct? Nedá se to vyloženě specifikovat. Vidíte to i teď, když máme, samozřejmě teď přišel ještě Kasper, který je z dánské ligy. I když Vindy i David Karlsson přicházeli ze švédské ligy, tak samozřejmě oba jsou jiní, ať už charakterově nebo i typologicky. Jo? Čili já bych to opravdu neházel do toho, že budou přicházet do Sparty jenom hráči ze Skandinávie, to tak není a nebude, ale samozřejmě je to velice zajímavý trh, když vidíte, jaký hráči tam hrajou. Samozřejmě i nadále tam jsou hráči, na kterými nedošáhnem taky, abych byl třeba konkrétnější, kdo je třeba znalec, tak když vidíte, za co šel teď Haksabanovič ven, nebo Okumu šel do Gentu, tak to i pro nás jsou jako nehratelný sumy potom. Václav Šámal se ptá konkrétně na Andyho Winheima, jestli bys mohl trošku vysvětlit, proč došlo k prodloužení smlouvy s tímhle hráčem. Tak já myslím, že Andy měl za sebou ten minulý ročník v celku složitý. Myslím, že měl dobrý první půlrok, kdy hrál hodně. A pak se zranil, samozřejmě u většiny těch hráčů ten minulý půlrok hraje samozřejmě i roli COVID. Ale vlastně jednoznačně jsme se s trenérem bavili o tom, že do toho jeho systému by mohl mít velkou platnost. Stejně tak, když vidíte tu minulou sezónu, i kde neodehrál toho tolik, asi jak by měl první back spartianský základní sestavy, tak měl 4 asistence v lize, což bylo nejvíc z pravých backů po lize. Já myslím, že Bach i Čolič měli 4. Čili on produktivní bej dokáže. Myslíme si, že může být v tom ofenzivním stylu trenéra vrby produktivní. Čili já myslím, že měl i velice zajímavé zápasy v Evropě. A proto jsme ho prodloužili, protože samozřejmě on musí ukázat, že
si zaslouží být bekem prvním ve Spartě. A to je samozřejmě ideál na něm, ale tu šanci dostane. Zmínil jsi B-tým. Michal Mistík se ptá, jaké jsou cíle B-týmu pro tu nadcházející sezonu. Jestli hlavně výsledky, nebo hlavně rozvoj hráčů? Ne, u toho B-týmu je zásadní rozvoj hráčů jednoznačně. Samozřejmě budeme chtít, aby B-tým hrál v úvozovkách klidný střed, ale ten rozvoj hráčů je pro nás zásadní. Martin Hlaváč se byl podívat na prohlídce stadionu a zjistil, že máme docela malou kabinu. Tak ho zajímá, jestli to není na škodu, jestli neuvažujeme o nějaký změně. A jak to vlastně je, možná to trošku popiš, protože asi fanoušci úplně, ty, kteří nechodí na prohlídku, tak neznají to rozdělení našich kabin. OK, čili na Spartě je momentálně čistá v uvozovkách špinavá kabina, což asi víte všichni, jak zhruba funguje. Čili stejně tak víte, že na Strahově roste nový zázemí pro A tým, kde Ačko brzo bude. A je jednoznačně v plánu i s tou kabinou, která zůstane samozřejmě na letní a bude tam probíhat jen zápasový režim, tak se bude modifikovat. Čili ten plán už je hotový, ale samozřejmě první krok musí být, že A tým je pryč ze stadionu, protože momentálně vlastně hráči měli základnu přímo na hlavním stadionu a jezdili na Strahov, což jim teď odpadne, protože budou mít perfektní zázemí na Strahově. A modifikovat znamená, že by modifikovat to rozdělení? Ano, modifikovat znamená, že uděláme jeden velký prostor, kde budou mít hráči všechen korfont, co budou potřebovat a budou v tom zápasovém režimu, který bude na Spartě. Takže dá se říct, že se to zbourá, probourá jeden velký prostor, kde budou mít všechno. Petr Šrámek připomíná jedno jméno z minulosti Sparty, a to Kostu. Jestli uvažujeme o nějaké užší spolupráci s ním, nebo já tuším, on má i nějakou akademii, tak konkrétně s tou akademií. Nejenže uvažujeme, už nějakým způsobem probíhá. Já jsem s Kostíkem několikrát mluvil. Kosta je, vlastně sám říká, že chce ještě jeden rok profesionálně hrát fotbal, ale svoji akademii vlastně dává do provozu. Kostík má jasný plán, co chce po kariéře dělat, chce dál pokračovat ve fotbale. Čili já myslím, že jeho můžeme nazývat spartianskou legendou tím, jak dlouho ve Spartě způsobil a jak byl Spartě věrný a jaký služby ji odvedl. Čili my se bavíme o konkrétní spolupráci s Kostou, ať už s jeho akademií, která se tvoří a začíná fungovat. Tak stejně tak už například, co se týká scoutingu Kosta, myslím, že může být skvělý link pro Spartu třeba do Afriky. Takže tam je spoustu věcí, co dá se říct s Kostou. Plánujeme a můžeme dělat a asi můžu říct dopředu, že budoucnost Kosty a Sparty by měla být. Ty těžší otázky už máš za sebou, teď se dostáváme do ranku takových těch obecných bonusových otázek. Pavel Svoboda se ptá, co si myslíš o konferenční lize, nově vzniklé soutěži, jestli bude k něčemu dobrá. Já myslím, že nám to ukáže, až zase odehrajeme celý ročník, protože samozřejmě nikdo moc neví, co jak bude. Já doufám, že ji hrát nebudeme, že budeme hrát Ligu mistrů, nebo minimálně samozřejmě Evropskou ligu, ale já bych to odložil spíš na ten příští rok, protože ty očekávání nikdo moc neví, i co se týká financí a tak dále, co těm klubům dá se říct přinese, čili já bych to nechal otevřený. Dominik Routa píše, že o tobě přečetl knížky, viděl různé dokumenty, ale nikde se nedozvěděl, kdo byli tvoji vzorové, když jsi vyrůstal. Jestli jsi se s nima pak třeba i potkal, s těma dětskýma idolama. Tak já jsem se potkal se svýma idolama, proti jednomu jsem i hrál, což byl Zinedine Zidane, který já jsem obdivoval, což byl fantastický hráč. A jeden z těch mých dětských vzorů byl Lothar Matthäus, ještě když vlastně bylo mistrovství světa v Itálii v 90. roce, kdy mě upoutal a to byl můj oblíbený hráč. Vojtěcha Marcína zajímá, jestli si občas jdeš kopnout na trénink s hráči. A jestli, pokud ano, tak jestli jim stačíš. Asi ne úplně fyzicky, to je jasný, že nejsi v tom pravidelném tréninku, ale jestli prostě celkově fotbalově se jim vyrovnáš. Ne, já už nechodím s klukama vůbec na hřiště. Když já na hřiště jdu, tak rozvíjím svoji brankářskou kariéru, která taky za nic moc nestojí, ale myslím si, že technicky, kdybych teď s klukama šel, tak bych se tam nestratil mezi nima vůbec, ale já už bych nikam teda nedoběh. Jan Němec a otázka na tři tvoje nejoblíbenější kapely.
Tři sestry, Metallica. Mám dvě. No a poslední otázka, taková hodně hypotetická od Václava Ryčlinka, kdyby si mohl vybrat nějakou superschopnost, kterou by si využil při své práci sportovního ředitele ve Spartě, tak která by ti byla nejplatnější? To myslím, že je úplně jednoduchý, schopnost vidět do budoucnosti. OK. Tak díky moc, Tomáši, za tenhle rozhovor. Díky i vám, kteří jste se dívali. Doufám, že jste se dozvěděli co nejvíc odpovědí na vaše otázky a zase někdy u tohohle formátu na viděnou.